Dej do 5 vteřin like, jestli si dostal speciální glider za live event Party Royale. Jo, co když se vlastně tomu dnešního videa a v dnešním videu se budeme muset podívat na velice zajímavou věc. Normálně, když hrajete ve hře, tak máte launchpad, položíte ho, skočíte na něj a jednoduše letíte. No jo, ale napadlo vás, jestli může i henchman vyskočit na launchpad a letět za váma? O tom jste asi nepřemýšleli. Já taky ne, ale dneska jsem hrál, říkám si, ty brďo, co by se stalo, kdyby ten henchman nade mnou spadl vlastně na ten launchpad, který je pode mnou. No, tak jsem si řekl, že to dneska otestujeme. Každopádně, pokud máte nějaký nápad, návrh nebo něco, co by se měl vyzkoušet, napište to do komentářů a třeba budete mít štěstí, vyberu zrovna váš nápad a zkusíme si ho tady především. A Mr. Gadem, Adam píše, jasně, ok, já nevím, kdo nevěděl, na co je čas, a ano, dámy a pánové, to mi připomíná, že je čas na reklamu. Pokud mě chceš podpořit, můžeš si v Item Shopu zadat Support Creator Code Minimut. A pokud mě chceš podpořit a zároveň získat nějaký výhody, tak vedle tlačítka odběru máš tlačítko připojit se, na to klikneš a tam se dozvíš, co všechno dostaneš. Pojďme už ale na to. My si tady ale dáme customky, protože nemůžeme to hrát s ostatníma hráčima. Protože bylo by to fakt těžký, jo. Už teďkon budeme muset najít launchpad a donutit henchmana, aby na něj spadnul, což nebude tak jednoduchá věc. Každopádně doufejme, že to zvládneme. No a jak už tak koukám, můžete si všimnout, trošičku jsem pohnul s levelama. Už jsem 93, za chvilinku 100 a dokončíme Battle Pass a potom už lidi můžou jenom hantit vlastně Golden Edit Styly. Napište mi do komentářů, jestli máte už všechny Golden Edit Styly. Dneska jsem hrál vlastně s chalanem, který měl level 230 něco, opravdu fakt extrémní level. A napište mi do komentáře, jaký level jste vy. Jste level 350, pokud ano, tak jste neuvěřitelný tryhardi, protože level 350, jo, to musíte hrát každý den několik hodin denně. Pojďme tedy na to, takže kam budeme padat? Asi půjdeme do agency, protože tam bude asi největší šance. Každopádně musíme najít, dejme tomu lamu, asi někde kolem agency, anebo mít štěstí a dostat to jen tak z čestky. Ještě to nemám moc promyšlený, ale napadlo mě, že dejme tomu, že třeba tady by byl henchman, tady by byl launchpad a my bychom ho takhle schodili. Samozřejmě tohle z toho by tady nebylo. A takhle by spadl a uvidíme, jestli poletí nebo ne. Co myslíte? Napište teď do komentářů, jestli si myslíte, že henchmeni mají glider. A nebo napište, co si myslíte, jestli se stane. Protože já opravdu netuším, co se stane a já nevím, jestli henchmeni mají glider nebo ne. Je to tak jednoduchý. Jediný, co potřebujeme, je launchpad a nějaký henchman, který nám na ten launchpad skočí. A já tady lamu v širokém okolí nevidím. A jej, to bude problém. Takže my musíme najít lamu tady. Teda ne lamu, tady musíme najít launchpad. A pokud tady nenajdeme launchpad, máme opravdu velkou smůlu a budeme to muset startnout od začátku. Tě. No tak to bylo úplně jasný, že mi to launchpad teda moc nedá, co si budem. Víte, kde je launchpad? Já vím, kde je launchpad. Jo, v sejfu, přesně tak, v trezoru. Takže jdeme do trezoru. Hop, šup. Tak, tady. Aha. Pěkně. Děláte si ze mě srandu, jako vážně, žádný launchpad. Více airdropu. Víte, 90% šance, že vám ten launchpad padne. Děláte si ze mě srandu, že vážně nepadlo launchpad z airdropu. Mám pro vás jednu dobrou zprávu, můžete si udělat reklamu. Po případě, když streamujete na Twitchi nebo na YouTube. Jednoduše stačí zajít na Discord, které je v popisku tohohle videa, a tam, když splníte potřebné věci, tak vám já nahodím roli streamer. No a tam si můžete shareovat vaše streamy a může vám tam přijít třeba víc lidí. A taky je tam roomka, kde se streameři můžou podporovat navzájem, takže si navzájem můžete pomáhat. Takže zajděte tam, rozhodně stojí za to se tam jít podívat, protože je to vlastně reklama pro vás tak nějak úplně zadarmo, dá se říct. Druhý pokus. Skočíme, podíváme se, jestli někde není lama. Když tak hned zabrouzdáme k Midasovi, sejmeme ho, vezmeme kartu, otevřeme trezor, vezmeme launchpad, půjdeme ven, položíme ho a hodíme na něho henchmana. A uvidíme, co se stane. Zní to fakt jednoduše, ale je to těžší, než se zdá. Protože za prvý musíte sehnat launchpad a jak jsme zjistili, tak ne vždycky vám padne. A za druhý hlavně musíte na toto henchmana dostat. A je tady velký problém, že henchmeni se přestávají potom spávnovat, když zabijete Midase.
Takže když zabijete Mirase a vystřílíte všechny henchmeny, tak máte prostě smůlu. Každopádně my to musíme udělat tak, aby jsme žádnýho, dejme to, je to jednodušší, než se zdá, dámy a pánové. Právě jsme našli launchpad. Teď už jenom, jak tam toho henchmena dostat, že na ten launchpad. Jak to hrát někam dostal? Někde venku, já ho musím nalákat. Já si vezmu shieldy, ukažte, nejsou tady malý, a tady jeden velký. Dobře, máme hodně času, jo. Zóna, jsme v zóně, takže v pohodě. Abych to položil někde venku. Nalákal tam henchmena. A potom bych toho proeditoval, nebo tak nějak, dalo by se říct. Tamhle je jeden henchman. Já mám nápad, nechte mě přemýšlet, lidi. Já nemám materiál, pěkně. Dobře, vydržte chvilinku. Já si zahledím tady nahoru a musím o tom popřemýšlet, jak to chceme vlastně udělat. Něco by bylo, já bych potřeboval ještě jeden launchpad. Teď on totiž došlo. Můžeme to vyzkoušet nejdřív na noknutým, jo? Co se stane s noknutým? Já počítám, že asi nic. Protože když vezmu henchmana, jo? A hodím ho! No, jsem se netrefil, aha. Hop! A Ježiši Kriste, je to fakt tak těžký, jak se zdá. Já potřebuju to přitahování, já potřebuju tu věc na přitahování, vydržte, dejte mi chvilinku. Chlapče, co se stane, když na to skočím s henchmanem? What? Tak to jsem nevěděl, trefíme se dolů nebo ne? Skoro, a máme, dokonce jsme splnili achievement. Hele, tamhle. Lidi. Taky vás napadlo 300 000 IQ, jako mě právě. Sledujte a učte se od profíku. Takže, tohle to vyčistíme. A tady. Tohle postavíme. A semhle ho položíme. A teďkon sledujte. Já to teďkon musím zničit přesně pod ním, jo. Připravte se a uvidíme, co ten henchman udělá, až spadne, že teď tam toho henchmana musíme dostat. Tamhle se musí, až bude tady, musíme ho vystřelit. A co čekáš? Škoda, že nemáme heavinu. Já mám pocit, že tady tohle to nezničí najednou. A hele, už tam je. Pojď, jo! Lol. Ono zní, jako by měl glider. A on glider nemá. Cože? Viděli jste, jak letěl na glideru, ale přitom glider neměl, slyšeli jste i ten zvuk? Spadni tam. Hej, ty jsi vážně spadl úplně nejhůř, jak si mohl, že? No tak. Tady jsem, pojď, skoč. To ty mi dal pěknou. OK, viděli jsme to, ale bylo to docela zajímavý, to co jsme právě zjistili. Takže ty už jako na to nemáš v plánu skočit, jo? Já si myslím, že je docela zajímavý experiment, protože jsme právě zjistili, že henchmeni mají jakýsi neviditelný glider. Jakože zajímavý, dost zajímavá věc, co si budem, ale mohli jim aspoň dodělat glider Epic Games, jo? A je to zajímavý, no. Takže henchmeni mají jakýsi neviditelný glider. Zajímavý, jo. To Epic Games úplně extra dobře vymyslelo, že mají neviditelný glider. Takový glider by jsem potřeboval taky, ale viděli jste to, jak letěl. A jednoduše prostě si otevřel jakoby glider, klekl si a to bylo všechno, co ten henchman musel udělat. Takže henchmeni nemůžou spadnout. Kdybychom henchmana vzali a hodili jsme ho z rohu, zabij ho to vůbec? Nemůže si zapnout glider z takové vejšky? Já myslím, že ne. Já myslím, že když schodíte henchmana z velké vejšky, tak jednoduše umře. Každopádně, jo, tady máte takový menší bug, jak můžete si všimnout. Tohle takový váže na moji jednu budoucí teorii, o tom si něco ale povíme příště.
Každopádně, dámy a pánové, jak jste si mohli všimnout, tak jsme otestovali, co se stane, když henchman spadne na launchpad. A stane se jednoduše to, že henchman na to vystřelí, henchman si ve vzduchu klekne a jednoduše otevře jakoby neviditelný glider. Mohli jste si všimnout, že jsme viděli i ikonu glideru a to je tak nějak všechno, co henchman udělá. Ale bohužel nic takového nemají, takže stává se. No, napište mi ještě tak do komentářů, co bychom měli vyzkoušet příště. A pro dnešní video to bude asi všechno. Jak už jsem říkal, můžete zajít na Discord, protože tam se můžete promoutovat, pokud jste streamer a rádi streamujete, tak tam třeba dostanete roli streamer a budete si tam moc udělat reklamu. No, ale pro dnešní to bude všechno. Pokud se dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro video zanechte odběr, popřípadně můžete sdílet mi své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec.